Dobrý den, zdraví vás Mike ze CEGS u 17. Geek Talku. Je to se mnou Radek. Nazdar. Jako obvykle a jsme tady opět, abychom odpověděli na vaše dotazy, které jste nám zanechali v Geek Talku předchozím a zároveň vám řekli i nějaké případné newsky, které se staly na kanále i mimo. Takže pojďme nejdřív na ty vaše dotazy a v závěru si teda vezmeme nějaké ty vlastní věci, o kterých bychom rádi hovořili. Kliknu a máme tady první komentář od Ladislava Wernera. Místo pokračování Net Orchestry je chystán Rising Storm 2 Vietnam. OK, takže to jsem třeba já osobně vůbec nevěděl a jsem na tuhle tu informaci rád, takže díky za to. Tak, můžeme dále. Tak. Já si myslím, že to není ani potřeba číst, hele. Tohle to je... Vypejlichaná Mitkeš Kučičanda. No, ten nám tady komentuje, že jakou hru si mohl vybrat ke grafice, tak že teďka se to mění, samozřejmě ke grafickým kartám jsou různé akce, většinou k tomu dávají buď nějaké bodíky na nějaký hry, do nějakých MMOček nebo jiných, prostě hey, World of Tanks, War Thunder a tak, nějakou tu herní měnu, a nebo se tam dávají přímo nějaký herní tituly, takže to se různí. Takže pojďme k dalšímu dotazu od Dins.cz. Takže... on tady komentuje něco ohledně nějaké hry, kterou neuvedl. A když se na ten komentář podívám já osobně, tak absolutně nevím, o jaké hře mluví. Protože neuvedl jí a Geek Talk jsme s Radkem dělali byť před týdnem, ale já už si vůbec nepamatuju, co jsme tam řešili. A upřímně nemám čas si ten Geek Talk znova pouštět, jo? Prostě ten čas nemám. Já třeba aktuálně teďka od rana prostě makám, že jsem se nezastavil a ještě jsem dneska nejedl, takže se těším na večeři na své první dnešní jídlo. Ale jo, takže asi takhle jo, takže nevím, o jaké hře mluví, jestli o Rainbow Six Siege, ale to, co tady píše o té realistické výdrži operátorů, mi teda absolutně nehraje, takže ne, nevím, co, jenom takový příklad komentáře, který mi absolutně nic neřekne, jo. Takže právě, že ta hra je, to toho víme. No, tak Radku, nevím, jestli ty k tomu chceš něco dodat, já bych šel dál. No, mě napadlo, že mluví právě o tom Rainbow Six Siege, což je... Mě taky, ale... Ale právě pak jsem koukal i na některé videa přímo z gameplaye a výdrž operátorů... ne. Není to, co tady píše. Není to, co píše. A zase konkurence jako CS-ku... A to je jedno. Jedeme dál. Jedeme dál. Jarda CZ se ptá. Ještě k tomu Garry's Mod. No, tady je příklad, když mluví o nějaký hře, že jí zmíní. Ke Garry's Modu je dobrý modpack, tady si hraju s tlačkou, a odkaz na něj přímo na Steam, kde je celý modpack. Já už jsem na něj koukal a v budoucnu, když budeme dělat nějaký Garry's Mod videa, tak rozhodně tohle něco máme poznamenaný a budeme na to přihlížet, takže buď to bude součástí těch modů, co máme my, anebo v budoucnu se na to nějak přejde. Ale rozhodně modpack je to poměrně rozsáhlej a má tam spoustu pěkných věcí, takže jo, je to dobrý modpack, lidi, co mají Garry's Mod, tak doporučuji se na to aspoň podívat a třeba i vyzkoušet. Jasně, já teďka tady ještě jsem si v rychlosti řekl, že si otevřu mail a když už jsme se tady k tomu dostali, tady třeba od Jardy je dobrý komentář, že nám doporučil nějaký modpack, protožmo i jiným lidem, za tohle ty věci jsme samozřejmě rádi a chtěl bych nám právě podotknout, takovéhle věci nám vždycky pište do TechTalku a ne do jiných videí, jo, protože právě TechTalku, GeekTalku v tomhle případě, protože tyhle ty videa jsou přímo určená k tomu, aby my jsme to nějak komentovali, a tady se o tom rozmluvili. Když nám to napíše to do jiného, tak vám maximálně můžeme textově odpovědět a to není úplně ono. A nebo vy nám to napíšete i na Facebook nebo přímo do mailu. Takže já od teďka, když nám napíšete nějaký dotaz, který by byl spíš do lepší poslat do Geek Talku, probrat to lepší bylo teda v Geek Talku, tak vás právě odešlu na něj. Třeba já vím, že nám tady někdo psal něco ohledně Army 3 na mail a já jsem mu řekl, hej, tohle to dotaz patří do Geek Talku, napiš to tam, není jediný důvod, proč bychom to s tebou měli řešit takhle nějakou jakoby osobní korespondencí skrze mail, takže tahle ta série je přímo určená ke komunikaci s vámi diváky, abyste se od nás dozvěděli nějaký ten rozšířený komentář, protože tady my máme ten čas vám odpovít na ty dotazy. U těch videí... Vždycky, když chcete poslat nějaký dotaz, tak si zeptejte sami sebe. Chci to vidět jenom já, nebo by to mohlo zajímat i ostatní lidi? Kdyby to mohlo zajímat i ostatních lidí, jsou na to dvě série, Tech Talk, Geek Talk. Do těchto dvou jakýkoliv dotazy patří. Ať jsou jakýkoliv, tak jedna nebo druhá kategorie těchto videí, vždycky to pod ní spadá. Když chcete poslat něco na mail a je to nějaký dotaz, který by třeba i mohl zajímat někoho jiného, ale
vy si myslíte, že je to prostě nějaký personální dotaz, tak do toho mailu napište, že to je prostě váš personální dotaz, že nechcete nějak extrémně zveřejňovat prostě tyhle informace, a napište to tam. Co se týče technických informací, tak to patří vždycky do tech talku. Ale cokoliv jinýho, když se chcete zeptat a jsou tam nějaký buď choulostivý informace nebo něco prostě, co nechcete, aby věděli ostatní, tak to patří do mailu, ale musíte to nám napsat. Jasně. Já bych tomu právě ještě rád řekl, že právě tady v Geek Talku my se vám o tom můžeme pořádně rozkecat. Třeba když vám odpovíme jenom formou nějakého textu, tak třeba ten dotaz na něj přijdeme a odpovíme vám velice jednoduše jednou větou a nedozvíte se vlastně toho tolik, jako třeba tady v té sérii, když máme ten čas vám to přímo přeříkat. Takže to je další věc, když nám to napíšete sem, dost pravděpodobně dostanete lepší odpověď i obsáhlejší. Tak, pojďme k dalšímu dotazu. Takže tady byl Lukáš Eliáš, se ptal nějaký návod pro začátečníky v Garry's Modu. No, tady je nutný říct, že Garry's Mod je skutečný sandbox a jak jsem tady odpovídal, tady se spíš očekává, že vy sami nějak jako to budete objevovat. Na YouTube jsem nenašel nějaký jakoby návody na Garry's Mod, jo. On jako existují různý how to play a podobný videa, ale to je vyloženě na to naučit vás ty úplný základy ovládání toho Garry's Modu. Jinak všechno, co je v tom Garry's Modu, je absolutní sandbox. Vy máte jenom mapu a tooly. Cokoliv, co je ve hře, si už musíte vytvořit sami. Jasně no. A nebo si to stáhnout z workshopu. Ano. Takže pouze se naučit, jak ovládat jednotlivý tooly, což je jenom kvéčko a pravý tlačítko myši, víceméně. No. A ty pokročilý nástroje vás v prakticky žádným videu pořádně nenaučí používat, protože to už musíte prostě objevovat sami. Takže asi takhle. Tak, co dále se podíváme, jaký dotaz nám tady přistál, a ano, komentář na mého kocoura, který se tady ohánil oháňkou a znělo, tady to vyznělo samozřejmě velice vtipně, takže chápu, že je to nejvíc lajkovaný komentář tady tohodle 16. Geek Talku, tady jehož komentářovou sekci právě projíždíme, že vytrženo z kontextu je to opravdu skvělé jako obvykle, tak nicméně pojďme dál. Tadyhle Jan Pivoňka psal dlouhý dotaz právě na Stargate, který jsme rozebírali v minulém Geek Talku, což si ještě naštěstí pamatuju. No, je to přesně tak, jak píše. Víceméně, jak už jsem říkal, právě já sám, tak většina těch projektů na Star Wars nějaké hry, Stargate hry právě neuspěly a nebyly dotažené dokonce. A tady píše aspoň nějakou naději, že se tady pokračuje na nějaké té hře. Dělá na ní bohužel se jenom jeden člověk, takže kdo ví, jak to dopadne, no. S těma no, ono je docela smutný, že Stargate vlastně, dá se říct, že největší konzistentní komunita Stargate je víceméně ve střední Evropě. No. Německo, Česko, Slovensko, Polsko. A nikde jinde ve světě se o to lidi víceméně nezajímá, jako ve větších skupinkách. No. Takže to je fakt smutný na tom Stargate, že se to chytlo fakt jenom takhle specifických lidí, dá se říct. A to je asi taky ten důvod, proč nejsou ty hry, že jo? Protože Amerika hlavní jako velmoc herní po Japonsku, že jo, řekněme. Bohužel, no. Tak je to takhle, no. Tak, jinak já tady mám zase na stole kocoura, protože hej, jste chtěli dnešního hosta, tak jsem si ho tu sehnal, nebo on teda přišel dobrovolně, tak to musím využít, tak se nedivte, že tady jsem tam nějaký plazvuky, něco se tu šejbluje, jo, tak... Je to asi takhle. Tak potom tu byl další komentář a můj kocor právě sleduje můj kurzor myši po obrazovce a snaží se ho chytit, takže já tady musím, já přes něj aktuálně nevidím na monitor, tak se nedivte, že se tady tak naklání. Tomáš Nemok Ježek se ptá, poměrně dobrý moc, nebo se ptá, říká, poměrně dobrý moc Univerza Stargate je na hru Homeworld 2, bohužel jen skirmiš. A tam je ten největší úraz. Udělat vlastně jenom reskiny, v podstatě takový, není tak těžký, co se týče her a herního designu. Ale udělat celý mod jako herní režim s vybalancovaný třeba i, tak to je daleko těžký než jenom v FPSkách takhle ty reskiny, protože jako skirmish je skirmish, to je pěkný, ale P90ky, MP5ky a podobné zbraně je v kolika hrách, jako tyčový zbraně a takovýhle asi ne, ale prostě Stargate není originální svojí FPS, respektive zbraňovou scénou, ale spíš tím univerzem jako takovým. Strategický hry, ekonomicko-politický hry. Ano, Homeworld je zrovna taková hra, ale právě tím, že je tam udělaný jenom ten mod skirmish a ne to ostatní, co na Homeworldu je super, no tak to je právě ono, to jako
přesně jak Radek říká, to není vončo. Třeba i ta jediný podařený mod na Star Wars Empire at War, že jo, ta modifikace, teda to předvádí do Stargate Univerza, ta je opět, tam jsou jenom skrmiše a nic víc, tam není ani galaktická kampaň, sakra, což je hlavní ten láchadel takovýhle strategie, jo, taky tam máte jenom ty vlastně bitvy a ty ještě nejsou úplně dobře vybalancované, jestli se, jak Radek říkal vlastně na začátku, no, jestli mi tady byly možnosti skrát. Před začátkem jsem říkal. Před začátkem, ano, tak je to pěkně otexturovaný, je to pěkně nazvučený, všechny ty lodě jsou tam, jak byste čekali, ze Stargate Univerza, ale je to jenom prostě bitva, žádnej ten galaktický conquest nic, takže to tomu dost ubírá, no. Tak, nicméně pojďme dál. Ukaž někdy kocoura. Tak jsem právě komentoval, že v minulém Geek Talku vidět byl. Byl tam jednu dobu docela vidět i celý. Dneska ho tu mám znova, ale ještě si ho ukážem až za chvilku, protože vás ještě budu napínat, abyste vydrželi dál. Hej, tak Johnny Stage potom tady... Nevidím přes kocoura na monitor. Johnny Stage tady komentoval zase k Deadliest Warrior, smrtící válečníci tomu seriálu, že naopak některé ty věci tam byly zajímavé. Ale jasně, píše, že je to Hollywood a blablabla, ale takhle, sice některé ty věci chápu, že v tom seriálu můžou být ukázány i pěkně, jak fungují ty zbraně a něco se člověk přesně z té historie doví, že to samotné srovnání nějakých těch dvou postav, který postaví proti sobě, jakoby je udělaný špatně a že je to prostě hovadina, když to tak opravdu řeknu, že prostě vlastně proti sobě staví nemožné věci, jenom kvůli tomu, aby z toho byla nějaká show. A právě jako i tohle to mi stačí, abych se na to vůbec nedíval, jo, tohle mi prostě, když ten hlavní koncept toho seriálu nebo nějaký věc je prostě špatný, takže to má nějaký pár dobrých prvků, jsem tam, já kvůli tomu to nebudu sledovat, když jinak se mě to bude štvát a budu prostě říkat, proč sleduju tu hovadinu, jasně, že to má někdy trošku lepší momenty, to má všechno snad, jo, ale prostě za ten můj čas to potom nestojí, to budu radši sledovat něco, co má dobrý koncept a má to i ty dobrý prvky jako takový, než sledovat něco jenom kvůli sem tam dobrýmu prvku, za to ten čas fakt nemá, takže asi takhle. Co ty, Radku, ty asi k tomu nic nemáš co dodat. Já víceméně pozoruju, že on tady napsal to, co já jsem řekl v no, tom geek. No, jo, to taky dobrý, no. Tak, okay. Jinýma slovama, ale myšlenka je stejná. Mm-hmm. Tak, potom tady zase na Stargate, tady komentáře. David Skrš. Tady nemluví vyloženě o Stargate jako takovým, ale i o více univerze. No, ten druhá část, řekněme taková jako no. Jo, co se mu na to nejvíc. Právě jak tady píše, že by si chtěl zahrát za svou oblíbenou 304 a podobně, tak fakt doporučuji ten mod právě Stargate do Empire at War. Tam je možný zahrát si s jakoukoliv, no, s jakoukoliv. Je to ne, strategie, úplně. Ale no, nehrajte je, za je ty jednotky velitej, no. Je to strategie, ale dá se nazumovat fakt pěkně a je tam ta cinematická kamera dobrá. Takže můžete se podívat na to, jak letka 304 bojuje s guáldskýma stíhačima. Nebo vrajckýma. Nebo vrejckýma, ano. Jo. Právě tohle je tam fakt pěkně udělaný na ty cinematiky a ty lodě všeobecně jsou tam dobře a správně hlavně udělaný. Takže pokud... I velikostně, ano. Jack O'Neill je poměrně velký, ano. Respektive O'Neill loď. Ano, jenom O'Neill. No. Dobře, takže asi takhle, jinak ty ostatní sci-fi, co tady píše, jo, super, i Babylon 5, velice dlouhý seriál, který všem můžu rozhodně doporučit, je dosti zajímavý a pěkný. I třeba z nějakého toho filozofického pohledu, což se tam někdy řeší ty věci. Ale nenapsal tady Firefly. Nenapsal Firefly. co by mu na to Sheldon Cooper řekl? Dobrý, no nic, no, tak Firefly nic, no tak no, co se dá dělat. Tak, bylo by možné, aby byl Majkův Kocour hostem v některém příštím Geek Talku s vlastní webkou? No, víte, on se mi to docela posouvá přes stole, tak po stole, takže jako udržet to na jednom místě by byl problém, ale teďka teda vám udělám radost a zapnu tady přes full screen webku, abyste teda Kocoura aktuálně viděli v jeho obvyklé poloze a uvidíte hned za jeho, jako řekněme v pozadí, uvidíte monitor, kde mám puštěný Radka s nožíkem, takže to bude vypadat velice komicky, ale zde právě Kocour se mi válí na stole, takže tady ho můžete vidět, takhle se mi sem tam vyvalí a očekává, že bude hlazen a škrábán, protože když ne, tak si sedne před monitor, tady mám hned tady vedle a kouká na mě významně a samozřejmě stojí tak, abych přes něj neviděla ten monitor, takže on je takový velice vychytralý kříčák, takže to on tady jako ví, co dělá. Takže jo, Kocour se mi tady aktuálně takto válí. Takže splnil jsem tady Kornelův žádost, takže
můžeme jít dál. Tak, potom jsme tu měli Jiří Šeps, opět k Deadliest Warriorům, který zase tady komentoval přesně naopak, že přesně říká, že to je blbost, že tam porovnávali amerického a ruského vojáka, samozřejmě, protože americký seriál, tak musel vyhrát americký, že jo, nic jiného by asi neprošlo. A jo, nějak to tady popisuje, takže k tomu asi není více co dodat. Tak, a potom... Jsi rozbil tady úříz tu záruku. Ty jsi rozřízl záručák, šikovnej. A prosím tě, co jsi to tam rozbaloval, povíš nám to? To jsem rozbaloval, rozbaloval jsem tohle. O, Radek si pořídil novou flešku. Ano. No jo. Velkou flešku. 64 gigovou. Hele já, hele, než ty mě, nebo tady tě trůfnu svoji 128 gigovou. Uha. Takže, ty jsi mi rozbalil a trošku je vykvrdl. Už ty vole. Aha. Tak to je dobrý. To není dobrý začátek. Tohle se malinko hejbe, no. No, ono je to v tom gumovém pouzdře a že jo, tam na tom je jenom ten plošnej spoj a na tom ty paměti, no. Tak ono to. Ale ty Voyagery většinou bývaly dobrý flešky, že už to začínají asi nějak flákat. Ano, bývaly, no. Teďka radši bych volil A-data. To je moje první USB 3.0 fleška. No vidíš. Teďka bych radši volil značky flešek A-data anebo Kingstomy jsou dobrý. Jsou teďka tak nějak na tom asi nejlíp i zpracování. No, Kingston tady mám starší model na klíčích. Jo, já bych to mohl vyndat hromadu flešek svojí sbírku, ale dělat to... Není to vidět. Je to černý text na černém pozadí, tak co chcete. Jo, no. OK, tak ale pojďme k dalším dotazům. Takže tady byl komentář k hudbě, která byla použita v 16. Geek Talku, byla jiná než obvykle, já jsem to chtěl trošku obměnit. A byla moc nahlas a s tím já musím souhlasit, ale za to může YouTube. Já jsem sice tady jakoby napsal, že příště tady někdo psal, že lepší by to bylo bez hudby, že mohla být rušivá. Já jsem neřív odepsal, jakože samozřejmě, když tento názor bude sdílet více než tady jeden člověk a ještě někdo mu to lajkl a další komentoval, takže řekněme dva lidi se ozvali ze všech, kolik? 66 lidí, co se na to video podívali na 16. Geek Talk, tak je to zatím málo, musíte se ozvat víc, pokud jste s něčím spokojení, aby jsme to teda měli důvod změnit. Ale potom jsem se podíval na to video a musím říct, že jak jsem to vyrendroval, v záznamu mého počítače ta hudba oproti našemu hlasu je poloviční na hlas, než jak je to na YouTube. Za to se omlouvám, ale YouTube to nějak musel normalizovat, ten zvuk, vyrovnat a proto je to tak na hlas. Teďka v tomhletom Geek Talku použiju naši klasickou hudbu a doufám, že nebude tak rušivá. Takže asi tak, a jinak Radek zkoumá flešku, což je dobře. Tak, Radku, zkoumej, ano. Já tady přečtu poslední komentář. Já to sleduju. Okay. Ten nás právě informoval o tom, že v tom minulém Geek Talku jsme mluvili, že vlastně Stargate univerzum patří MGM, což není pravda, no to už patří sci-fi, ale... Ale stejně, sci-fi, proč to dáte třeba? Mně to dejte i, já nevím, EA, ať udělá hru. Aspoň něco bude teda, že jo, když už nic nepořádného, ale takhle, EA to dejte, Activision to dejte, ale to nedávejte Ubisoftu, protože to by jsem si nezahrál kvůli Uplay, i kdyby to byl shit. Dejte to všem jedné Ubisoftu a bude to v pohodě, je mi úplně jedno, ale OK. Ale on tady píše, že si to pronajali od krachujícího MGM, takže to furt no. Mají k tomu práva, ale nevlastněj to, pozor. Jasně, no. Já jsem mluvil o vlastníkovi. No, dobře, no. Ne o lidech, kteří to můžou používat. Jasně, ale tak asi už tam nějaký jako slovo má, no, když kdo ví, no, jak to je po právní stránce. Tak a tohle to je všecko k tomuhle tomu Geek Talku, co znamená k téhle té části, kde my jsme vám odpovídali na vaše dotazy. Co teďka já můžu říct, tenhle ten Geek Talk samozřejmě děláme v pátek, vyjde vám teda v sobotu, takže se na někoho můžete koukat od soboty, takže děláme ho dnes 15.1. večer. A co bych tady rád řekl? Já mám ta příští týden další zkoušky na vysoké škole, ale dnes se mi podařilo natočit 4 videa. Nevím, jestli stihnu natočit ještě pátý, který jsem měl v plánu, ale natočil jsem 4 videa, takže snažím se dělat tvorbu, kdykoliv mám čas. No, tak teď děláš pátý. Já 4, počítám i tohle. Já tak tady tě nemáš hotový. Tohle, no tak ještě, no ale když už se na něj dívají, tak už hotový je. No, nicméně, co chci říct, já jsem právě očekával, že teďka budu stavět počítač jednomu člověkovi a bohužel stále mi distributor, nebo dodavatel, nedodal ty komponenty na jeho výstavbu a já nechápu proč, teďka kvůli tomu se ta zakázka trošku zdržela a zákazníkovi se za to omlouvám, ale prostě nevím, proč to furt nedodali, doufám, že to příští týden to tady už bude a potom na to máknu, ať je to se nejrychleji hotový a on si to může vyzvednout, novej počítač, protože na to čeká asi třetí týdnem teďka.
takže to už začíná být docela dlouho. No ale, co jsem to chtěl říct, díky tomu, že teda nemusím dělat na tom počítači, což jsem předpokládal, že budu dělat, tak díky tomu jsem mohl natočit nějaký ty další videa, takže jsem už otevřel sérii Empire, Total War, začal jsem točit, takže z toho se můžete očekávat první díly, ty budou hodně informativní, protože oproti Medievalu 2 je to stejný jako Medieval 2, ale přibylo tam spousta dalších mechanik herních, protože Empire je úplně na nejvyšší úrovni ze všech Total War her. Šlo tam toho dělat úplně nejvíc, prostě nabalovaly se mechaniky od Rome 1, Medieval 2 až po ten Empire. Takže první dvě videa budou docela, nebo první možná tři dokonce, budou hodně o tom vysvětlování a potom na posléze už ty série budu pokračovat v tom hraní a budu dobývat samozřejmě celý svět. Jo, to bude sranda. A samozřejmě s plachetnicema, to bude ještě lepší sranda, protože námořní bitvy jsou v Empireu úžasný. Tak, a ještě jsem vám udělal jedno technické video, na které jste mě vy sami upozornili, nebo tak nějak jste mě navedli k tomu ho udělat, nebudu říkat, o čem bude, ale bude se vám asi všem líbit, bude vhodné jak pro hráče, tak nehráče, pro všechny, co používají počítače, myslím, že tam zazní dostala podstatné informace. No a ještě teďka teda to čtvrté je tady samotný Geek Talk, no, ještě jsem chtěl natočit páté, ale to si už fakt nedávám. Takže nějaký obsah pro vás bude, videí je v zásobě dost, protože já teďka fakt videa každý den točit nemůžu a příští týden zase čas vůbec nebude. Takže můžete očekávat, že furt ještě teďka ale budou vycházet ty záznamy starší, předtočené dopředu. Takže asi takhle. Radku, máš ty něco, co bys si chtěl tady teďka sdělit ještě? Nevím, jsem nespokojen se svou fleškou. Ještě uvidím, jak na tom bude s performance, ale štve mě, že takhle už, teď jsem jí vybalil a už jsem na ní naštvaný, to je úplně to nejhorší, co může být. Ano, to je fakt to nejhorší. Třeba bych řekl, Tady ještě ukážu kocoura. Jo, vím, co bych řekl. Zítra jdu do kina. Oh. A to rovnou na dva filmy, hned po sobě. A sice první film je Revenant, což nevím, jak se jmenuje česky, z mrtvých stání, myslím. Podíváme. Hmm. Mají dosa zajímavý překlady. Ano, z mrtvých stání, The Revenant. Okay. Je to film, za který celý svět a celý internet očekává, že Leonardo DiCaprio dostane Oscara. Okay. A druhý film, na který jdu hned potom, co to skončí, je Osm hrozných od Tarantina. Hmm. A je to western. Takže rozhodně zítra bude nabušený den akcí a filmem. Na to se těším. Na to se těšíš. Ano. Jinak možná teďka někteří lidé hned by začali psát už teďka komentář, ještě možná už ho teďka napsali a odeslali, než vůbec jsme se tady k tomu dostali. Ale možná se ptají, Gratku, kdy, kde, jak, že by tam šli s tebou, ale ty to asi nemáš zájmu říkat, aby se ti tam někdo teďka nabalil, viď? Tak já to klidně řeknu, je to Praha, nevím kolik hostivář. je to premiér Cinemas v hostivaři. Takže kdo zítra... Pro vás dneska, co na to koukáte v sobotu? Pro vás dneska, ano. Pokud to ještě stihnete, tak můžete dorazit. Já tam budu tak nějak akorát, abych to stihnul před tím filmem. A neřeknu, na který jdu čas, ale můžete si to zjistit sami, protože nejdřív jdu na Revenanta a hned potom, co skončí, je tam malá pauza, začíná 8 hrozných, takže to už si musíte zjistit sami, který je to čas, abyste tam šli a našli mě. I když nepůjdete do toho kina, ale to bych vám doporučil tam zajít. OK, co bych chtěl říct, takhle do budoucna rozhodně plánujeme, pokud s Radkem třeba půjdeme do nějakého kina, nějakou akci, no. Takže bychom to třeba i oznámili a s vámi, s komunitou, prostě šli do kina, dělali nějaký takovýhle akce, to samozřejmě do budoucna je v plánu, ale nejdřív na to musí být čas, to třeba oznámit dopředu, když budeme vědět, třeba týden, dva týdny dopředu, že někam na něco půjdeme do kina a budeme mít chuť, aby tam třeba nějaký náš tady fanoušek, divák za náma přišel a já nevím, co jsme tam s ním dělali. Třeba se fotili nebo něco takového, tak budeme na tom mít náladu, tak ho samozřejmě oznámíme a nějaký takovýhle akce budeme uspořádávat. Potažmo. Třeba na Star Wars 8. Třeba na Star Wars 8. Jo. To víme, kdy vyjde. Jinak, nevíme, kdy na to půjdeme teda. Jinak už ještě bych tady doplnil, na to byl myslím jeden z komentářů, někdo si toho všiml. No. Já když jsem byl poprvé na Star Wars 7, no. Tak fakticky já jsem o tom nevěděl, byla to náhoda, já jsem měl jít s kamarádem prostě do toho do kina, na to do kina, on nakonec nemohl, tak jsem tam šel sám, což by přišel takový blbý, ale
já jsem šel do kina, protože ho mám nejblíž, a zároveň v ten čas, kdy tam měl právě akci Martin Rota z kanálu Naprosto retardovaný a on tam právě s fanouškama byl, že to měl oznámeno jako akci, že tam s ním jde do kina, jako s Martinem do kina, nebo jak on tomu říká, jsem to potom zjistil. No tak jsem se tam s ním potkal. To byla docela sranda, jako já jsem to tak přišel a teďka tam prostě vidím jenom prostě dav lidí a mezi těma nohama všema jsem viděl dvě berle. Jsem si řekl, aha, tak to je jasný. To prostě, já jsem ho ani nemusel vidět přes ostatní a bylo mi hned jasný, přes, proč je tam ten dav. A potom mi to došlo, že asi tam má nějakou takhle akci, že a, jo, takže to byla náhoda, tomu chtěla, že když jsem na tom byl poprvý, tak jsem tam byl s Martinem. Nicméně, jo, jsem tam na jedné fotce a oni tam ještě potom dělali jedno video, kde nejsem, já jsem tam byl vzadu, jak dělali to video o průchodu, jak se zastavovali a přemýšleli, kam půjdou ve dveřích, velice vtipný moment, ale já jsem tam v tu chvíli stál úplně vzadu a prostě telefonoval jsem tam, protože jsem měl hovor od zákazníka, takže jsem se toho neúčastnil. No, dobrý. Takže jenom to, abyste takhle věděli, takže nějaký akce, jak už se nás někdo ptal, i jestli budeme dělat nějaký prostě sešlosti takhle pro komunitu a podobně. Začínáme to plánovat, ale zatím ten kanál je pořád takový trošku menší, ale odběratelé rostou velice slušným tempem, na což jsem samozřejmě rád. A jak už jsem mnohokrát říkal, mě to dává nějakou sílu dělat ty videa, když opravdu vidím, že o ně ten zájem je, že o ten koncept, jaké dělám tady s Radkem, je zájem, takže jako jo, jsem za to rád a nějaký takovýhle akce, ať už třeba že společně si třeba zajdeme do toho kina na něco, anebo přímo nějaká taková sešlost, nebo nějaký tu youtuberský akce. Samozřejmě, pokud bychom se takhle něco konali nebo něco se sami účastnili, tak vám to dáme dopředu nějakým způsobem vědět. No. Tak Radku, jestli v tuhle tu chvíli už nechceš nic dodat, tak asi je čas to zabalit. Možná dodám další kůr z hardwareu, co jsem si tady vytáhl. Asi nebude vidět, co to je. Jo, je to vidět. Je to meteo stanice, což je super věcička. Ukazuje to mimo jiné i čas, což tady nahradím svoje staré hodiny. Ale hlavně, co to ukazuje, za což bych se tady asi jinak zabil, abych to zjistil, je vlhkost vzduchu. Aktuálně to ukazuje, že v místnosti mám 25 stupňů. Mám puštěný větrák a fouká přímo přes tohle. Takže asi je to vidět, jako Mike to má vlastně taky, že jo? Venku jsou 3 stupně, já mám přivřený okno a vevnitř, mezi oknem a tímhle senzorem, je počítač. A je tady 25 stupňů. A to je ještě pěkný den dneska zrna. A nemám nic spuštěného, takže ten počítač si takhle jako jede na idle. To je tak, když máte prostě výkonné počítače a menší místnosti, které se nedají pořádně ventilovat. Jo. A no. Tyhle 100 W žárovky, co mi tady dělají slunce nad hlavou, taky tomu nepomáhají. No jo, no. Takže asi tak. Dobrý, takže my se s váma teda loučíme z tohohle Geek Talku, je to tím pádem všechno, my se na vás samozřejmě budeme těšit u dalších videí a případně u livestreamu, no a však to všechno víte, jak jsem dělal i ten recap. Takže jo, ještě pohled na kocoura. Já řeknu poslední věc. Dneska, pro lidi, co koukají na tohle video, včera vyšel Season 5 na Diablu. Takže až dodělám všechny videa, které musím dodělat, tak začnu hrát Diablo a začnu z toho dělat nějaký videa. Nebo livestream. Takže to je finální oznámení. Ok, tak já jsem tam měl finální záběr na tebe s kocourem, takže to bylo moc roztomilé. Dobrý, okay. Takže jo, kocoura jsem tu měl jako dneska hosta, takže to je super. A jo, uvidíme se samozřejmě teda někdy příště. Mějte se dobře a nazdar. Čau.